Tady, takže jak jsem předesílal, zkusíme se podívat, jak vypadají motokrosové brýle, které jsou objednané z Ali. Do popisku potom přidám, jaké konkrétní to jsou. A sám jsem zvědavý teda, co přišlo. Tak, ostříháme to tady. Jinak poslal to Ken. Nevím, jestli to vidíte. Poslal to Ken. Tak snad to bude cajk. Nejsou to teda ty kopie 100%, které na sobě mají napsané 100%, ale jsou to ty somany. No, v tom popisku určitě uvidíte, hodím to tady asi i do toho videa. Takže v tomhle to možná není nic dalšího. A vypadá to teda nějak takhle. Myslím si, že krabice celkem v pohodě. Popisek. Doufám, že to správně vidíte. Mi MX Google. Saman Google, ten reprezentant. A potom je ještě teda popisek. Tady nevím, jestli to někdo budete číst, nebo jestli vás to zajímá. Ale asi chcete vidět ty brýlky. Já teda taky. Takže dorazilo k tomu ještě jedno náhradní sklo. Vypadá jako čiré a je v ochranné folii z jedné strany a i z druhé, takže doufám, že to na té kameře bude dobře vidět, ale jako to si myslím, že je asi decentně zabalené. Potom k tomu přišly strhavačky. Nevím kolik kusů, myslím, že 10 kusů nebo tak nějak. Tohle jsem nikdy nepoužíval, možná eventuálně někdy využiju, vyzkouším, ale strhavačky. Myslím si, že to je 5 kusů. 5x strhavačky. Takže tu jsou strhávajdy a teďka brýle samotné. Ještě k tomu mám zabijáckou nalepku. Kdyby někdo chtěl zamachrovat, že má Somany brýle. Došel k tomu dokonce i instrukce a záruka. Tak možná to kluci myslí vážně, nebo si dělají srandu a dávají k tomu i takové věci. Manuál vypadá asi zhruba nějak takhle. Myslím si, že vyměnit skla si každý umí, aniž by viděl manuál. K tomu ochranný obal. Já si myslím, že jakože že to zatím vypadá hezky. Tak a brýle samotné. Takže brýle vypadají asi nějak takhle. Jsou docela lehké. A v další části já potom udělám ještě srovnavačku s těma mojima, které stály zhruba stejně. Jinak asi na té gumě nebude nic zlého. Mechanismus na to uprostřed i tu ochranu proti sklouznutí z helmy. Takže to si myslím, že je super. Na zaklapnutí strhávaček. Nikdy jsem neměl brýle se strhávačkama, jakoby co jsou nějaké origa za x peněz, takže nevím, jak moc ten mechanismus bude nebude fungovat. Jinak tady tohle to jde poznat, že to je takový levný plast. Trošku to smrdí po lepidlu. Uvnitř na tom skle teda zvenku už ochrana není, ale zevnitř vidím, že tam je ještě ochrana nálepka, takže to zkusím. Doufám, že to bude vidět. Jo, je tam ještě taková ochrana. A já teďka nevím, jestli to budu muset rozdělat ty brýle.
Tak to, dobré, jo. Takže to on tak. A to nezapíplám hned, nebo nepoškrábu. Tak, a takhle tak vypadá nějak to iridiové, takže já to tady strhnu. Možná to strhnu. Ale jo. Tak. To teda zkusím nalepit zpátky. Nebo nalepit, nandat. Nandat zpět. No tak to stejně asi budu muset chytnout za ty skla. Tak, to jsem zacvaknul. Jinak já ty skla potom ještě zkusím vytáhnout i z těch mojich brýlí, které mám, se kterýma to chci srovnat. Zkusím potom jakoby ohebnost a takové věci. Nebudu do toho střílet, jako nechci si ty brýle samozřejmě zničit. Eventuálně bych je chtěl teda použít, ale jsem zvědavý, jak moc to bude rozdíl jakoby v té pocitové pevnosti. Tak. Vnitřek, tady jsou takové průduchy jedny, tohle je tak, z takového jemného materiálu, myslím si, že to bude na ksichtu sedět docela dobře. Jako takové detaily tady toho provedení, to jde vidět, že to asi nejsou jakoby nějaké brýle za dvojku nebo něco, ale jako, myslím si, že jakoby za ty prachy asi by mohly posloužit. Myslím si, že jsou lehčí než ty, se kterými budu srovnávat, takže tohle je, co se týká rozbalení těch brýlí. Takže brýle, strhavačky, obál a ještě jedna náhradní čiresko. Tohle teda bylo v celém a návod, že zabijácky. Tohle bylo teda celé v tom balíku. OK, dobré. Takže na srovnavačku mám tady svoje O'Neill brýle B-Zero, kupoval jsem je u Brumny. A tohle je to sklo, které tam je. Takže porovnáme ty skla, jinak tady tohle jako to zpracování, nevím, jako Vojty. Jako já si myslím, takhle tak na první pomak si myslím, že ta tuhost je, no možná tady ty jsou jakoby jemňonce tvrdší, teďka je otázka, jestli to tvrdší vždycky znamená lepší, jo? Protože když do toho vletí šutr, tyhle si ty můžou prasknout, tady ten šutr, když je to měkčí, může to jakoby se trošičku prohnout a ten šutr to zastavit stejně dobře, ale jako říkám, střílet do toho nebudu, ale myslím si, jako, že zase nějaký úplně hardcore rozdíl jako mezi těma sklama není, takhle tak prostě se mi zdá, že tohle je trošičku povolnější, tady to je trošičku tuhší, tohle je jemnější, no jestli si potom dodřu tady tohle sklo, tak potom udělám nějakou střelbu, ale tohle se jevím možná trošičku, nevím, no jako kdybych nevěděl, které sklo je které a dal by mi někdo do ruky, které bych si měl vybrat, nevím, no tady tohle zase jako má více těch jistících bodů, nevím, jako zajímalo by mě, co byste si vybrali, kdybyste nevěděli, které sklo je ze kterých brýlí, ale prostě tady tohle je trošičku víc ohebné, je trošičku měkčí, jako o tom asi žádná. Jinak to zpracování těch
těch brýlích samotných. To dám ze stejné strany. Jako tady to vypadá trošičku asi líp, já nevím, no a zase na druhou stranu tady je jakoby to postrování na ten obličej. Tady je to taky, takže v tom to nechyť. Dobré, tady ty jsou trošičku žlutější, to bych asi neřešil. Princip té gumy nebo toho jištění je úplně stejný, tady tahle se mi zdá trošičku možná lepší ta guma. Tady jsou vevnitř tři ty protiskluzové proužky, tady jeden uprostřed, ale jsou i na těch vozovkách levných brýlích. Nevím, no, jako tady tohle, ten plast, jde vidět, že myslím si, že tady ten plast je trošičku levnější, ale jako ten plast asi úplně nevím, jestli o tom rozhoduje. Spíš si myslím, že podstatné je teda to sklo a to sklo, nevím, jako tady tyhle ty brýle, pokud bych nejezdil vyloženě za někým, kdo bude na mě střílet furt kameny a já nevím, jedno s druhým, myslím si, že do lesa a nebo na takové ježdění po louce ty brýle bohatě stačí. Tyhle ty brýle, jestli tu cenu vidím dobře, stály 527 a tyhle ty mě stály 750. Na trať si 100% budu brát ty O'Neillky, věřím tomu prostě trošičku víc. Ale pokud se půjdu jenom tak projet někde, kde vyloženě po mě někdo nestřílí šutry, nebo najdu nějakým úplně masakr křovým, kde helmou rozrážím prostě 2 cm nějaké větve, tak vůbec nemám obavu si tady tyhle brýle vzít. Ještě vyzkouším teda, jak mi sedí na helmě, ale jako za 5 kilčo, kdybyste k tomu nechtěli ty tier offy a to druhé sklo, tak jsou za 480 korun. Pošlu odkaz do videa. Takže 480 korun, 750. Za 4 pary myslím si, jakože nejsou to vyloženě zmetky, které bych měl úplně strach si vzít na hlavu. Na druhou stranu, když se bavím o té ochraně, tady tohle má, jako je to docela solidní ten ochrana toho nosu. Nevím, jako těžko posuzovat, jestli to plexi vydrží míň nebo ne, pokud se fakt do toho nestřelí, což se mi momentálně nechce dělat. Ale je prostě měkčí, ale jakože bych byl úplně 100% přesvědčen, že tohle zaručeně zastaví nějaký kamínek a tohle, že to nezastaví, to asi neumím říct. Nevím, jako kdybych neviděl ty značky a neviděl bych, co které brýle, tak možná kvůli toho zpracování, že ta žlutá nebo ta fluo je opravdu fluo, tak bych řekl, že tohle jsou jakoby lepší brýle, že ta žlutá je prostě taková vybledlá. Koupil bych si je znova, nevím, tak on tak vyzkouším, myslím, že něco vydrží, budu s něma jezdit, uvidíme, jestli se na nich něco rozpadne, odlepí, jestli to sklíčko nějakým způsobem poslouží, ale jako myslím si, že za 480 korun doručené k vám domů je to asi OK na nějaké použití mimo trať. Takže můj nějaký závěr ohledně tady těchto brýlí. Myslím si, že za 480 korun je to na určitý druh použití v pohodě. Pokud nejezdíte úplně nějaký randál na trati, kde vám lítají prostě do ksichtu pořád šutry a je opravdu potřeba mít ani ne brýle za 750 korun, ale třeba za dvojec s pořádnýma sklama, já nevím s čím vším, tak pro takové použití ty brýle určitě nejsou, ale jestli se někdo sveze kolem komína, kolem baráku, nejezdí úplně v nějakém extra křoví, nelítají mu furt nějaké šutry do očí, myslím si, že za ty prachy to nějakou službu prostě splní. Jestli bych si na nějaké pole a tedy koupil brýle za 750 nebo za 480, nevím, asi by založil, kolik bych měl peněz. Kdybych neřešil peníze, tak si nekoupím brýle ani za 750. Koupím si rovnou brýle nějaké prvotřídní kvality. Ale jak říkám, pro nějaké použití, kde není prachu na zbyt, myslím si, že to jako nějakou službu určitě splní. Časem se k tomu ještě vrátím. Zkusím se vyjadřit k tomu, jak se ty brýle mlží, nebo jak dopadly prostě po nějaké době, ale takhle tak, pokud někdo chcete brýle za 5 kg a není někde v nějakých slevách něco, tak
Neviem, a v rámci toho bych asi doporučil. Zajímalo by mě, co si o těch brýlích myslíte vy. Jestli někdo máte, napište do komentářů vaše zkušenosti, jestli máte tyhle nebo ty fejky, které mají tady těch 100% napsaných. Taky by mě zajímalo, jestli někdo máte z 24MX ty Raveny, ty vím, že byly kolem 500, taky jednu dobu, že se prodávaly. A to by mě zajímalo, jak ty brýle jsou stavěné, jestli to ve finále není něco podobného, protože prostě brýle za 5 kilo, pořád budou brýle za 5 kilo a neočekával bych za 5 kilo, i když píšu sleva jedno s druhým, že to zpracování a ta kvalita prostě bude jako brýle za dvojec. Dobré, díky, zatím čau. Ještě jak jsem taky zmiňoval, objednal jsem z Ali taky čističku na gofera tlumič nebo na tlumiče, takže při příštím čištění to zkusím použít. Takhle tak to asi vypadá v pohodě, jako 600 bych za to nedal, ale na Ali to stálo 220 korun posláno do Česka, takže stojí tohle za 220 korun, nebo si to člověk má udělat zpětky, nevím. Čistítko zpětky nemám, ale vyzkouším tohle, jestli to svůj účel splní. Mělo by to být teda na vidle v rozmezí 45 až 55 mm, což doufám, že v show je moje mají myslím 47 a že se tam blezem. No jasné, hlavně skoky, vole. To neskače není Čech, vole. To je jedno, že nemůže jezdit.